selfie stick test. The more I travel, the less stuff I take. Pěkně prudké ulice tady mají. De la Paz. Tady máme pyramidu Sol, nebo pyramida Slunce. Pěkný macek. Tak dneska nebudu muset šlapat nahoru, protože to je všechno uzavíráno. A kolem to je pěkné. Vypadá, že kvůli covidu je to zavřené. Je to na prd. Aspoň minule jsem byl nahoře. Takže jsem u konce. Pyramid de la Luna. Pyramida a měsíce. Měsíční.
celý komplex je zhruba 4 km dlouhý.